prdel, víš, to mi nechá to nevěděl. Tam. Tu je kusek, no. A jste skla nějaká tam. A jak bude chodníček od Hanziku? Kaj. Tu dolů, ne? Kamení a vysypání. Jo. Ty bo, jak oni tak můžou to chodit. Co? Tam jen pojdete po těch pískách, ale... No. Chodil na vodu, víš? Na co? Na vodu. Jo? Kde? Někdo, já nevím kde. Jak to tam bylo vyšmatlané, Jiřík? Vede po té skale, navrch. Tam, aha. To je vidět, jak vede, až úplně navrch vede, až k tomu křížku. Už jsme blízko. Chtěli jsme půlce, až za druhým stožárem bude půlce. Máš to z těch křížů? Ne? Jo, to je dobrý, potom padá, co z toho? Aha. Jak to jede? Tam někdo má sedačku, tam sedí někdo odpočívá, víš to? Aha. Pro kam děkuji asi. Kaj, je? Aha. Kaj, jo, jen. Tam je jeskyně, na ní. Je tam díra? Ne, tam chtěli dělat, stavit stožár a zjistili, že to je moc... Co? Zjistili, že to je moc to tvrdé. Víš? No. Oby. A ty by se nedal kurajit nikde? Ne. Tam ještě, jak je to zelené, vidíš? Tam dole, ale nic se stačí. No a já to cítím v ušách. Co? Ale, stože. Já to cítím v ušách, přetlak. Jo, to je normální. A to není tyho, to nemají k tomu stožáru nikde žádný den, žádné chození? Ne. Co? Ne. Že nemají? Vůbec nic. Žádný chodníček není z jedné strany, ne? Ne, nic. Dobrý jsem, v vrchu dobrý jsem to. Běž ten fučí. Lanovka je nebyla. Není vidět žádný Hanzik? Když letadlem letíme, no. A letím nahoru, no. Tak nic. Ale jak přistávám. Jak přistávám? Mhm. Tak co? Co? Co jak přistávám? Tak mě bolí ucho. Jo? Toto. A jak na vrtání, jo? Ne. Houby. Co to zavírá tom kopečku vzadu, to bílé? No, sníh asi. No. Ne? Jeden proti větru, tak to jde pomalu. Tak ono musí jít s větrem, ne? To bylo na chvíle. Není vidět. No? Je se jak odpilaná od sebe a přitom to je půl metra na vrchu. Jo? A to se podívej na mě. Aha.
si pomalu, ne? Tady už jo. A návrh asi těžko to přes takové, to stejně někde jinde tam s tím bokem. Přes ten bok. Ne? Co to vede cesta? To bylo vlastně důležitě, že na vrty jsme jeli pomalu, že jo? Tak? Poufotíte mě? Tak? Jo. Hezky fučí. Jsme v letiště. Právě musím mít kapky do uši, víš? Ty vidíš, tu jezdí auta už. Ne, tam máš bazén, jo? Tam máš bazén. Tam máš bazén. Kolik může to lano vážit, vole? Co? Kolik může vážit to lano? Ty vogo. Orky. Jak je tam kapli červená? Aha. Kapli. To nemohlo. Ha? Nemoh? Nemo. Jste nevěděl předom, co je to vidí? Ale tam jen to mělo. Má je zkuste udělat. Kajivé, jak chodí. Já rozpadne. Někdo volí a mám se popočat.